Moc se mi tady líbilo, protože jsme měli hezký ubytování až na ten sklep, který byl pod Kočičíma záchodama. Včera jsme měli taky dost dlouhou procházku, hledali jsme papírky, krásný počasí bylo. A pak jsme měli asi 3hodinovou schůzi parlamentu, kde jsme vyřešili hodně akcí, což je určitě hrozně fajn. Taky jsme si rozdělili funkce parlamentu, akorát teď je to trošku blbý, že nám tady prší, takže to není moc dobrý. Měla jsem proslov, který určitě všechny uchvátil a myslím si, že jsem tam vystihla úplně ty nejdůležitější body. Mám jako na plán nové akce, tak ty budeme asi realizovat. A určitě byla jsem minulý rok předsedkyně, takže mi to taky hrálo určitě do karet, protože jsem asi byla dobrou předsedkyní, proto mě zvolili. No tak obnáší to hodně věcí, protože je to složitý, není to práce pro každýho, si myslím. Hodně to obsahuje komunikaci s vedením školy, s učitelama, protože někdy potřebujete pomoc i ostatních učitelů, tak se jich prostě musíte zeptat, jestli třeba nemají něco na půjčení, nebo jestli taky nemají nějaký další nápady, takže určitě komunikace. Potom vedení schůzky jste taková ta jako asi tvář jako toho parlamentu, že prostě ne jakože nejdůležitější, ale prostě tak jako vždycky vás na té schůzce jako někdo uvidí, takže tak. Ahoj, já jsem Vítek a tohle je můj čtvrtý párek.